Dnešním dílem potěšíme všechny příznivce železniční dopravy. Vypravili jsme se totiž do oblasti, které se říká Moravská brána, a právě tady kdysi dávno vedla severní část dráhy císaře Ferdinanda. A budete se divit, i po spoustu letech tady zůstalo spoustu zajímavého. A začneme tady v Jezernici. Vítejte. Moravská brána je nížina, která se táhne od Přerova až po Ostravu. Díky své poloze byla ideální spojující mezi severní oblastí Rakousko-Uherska a Vídní. Zároveň byla první železnicí v českých i rakouských zemích plně obsluhovanou parními lokomotivami. My se dnes podíváme na dva viadukty a jeden opuštěný tunel. Abychom pochopili tyto technické památky, musíme se vrátit do 19. století. Myšlenku výstavby této dráhy z Vídně přes Moravu na sever pojal profesor Polytechnického ústavu ve Vídni a výborný znalec jáchymovských a ostravských dolů František Xaver Riepl. Roku 1829 zveřejnil návrh původně koněspřežské dráhy, která by vycházela z Vídně a procházela Moravou až do Bochní, Halíčí s odbočkami do Brna, Olomouce, Opavy a haličských solných dolů a skladišť. Navržená trať byla dlouhá přes 400 km. Brzy byla založena akciová společnost vídeňských bankéřů, která měla stavbu provést. Nejvýznamnější roli v tomto sehrál Mayer Amschel Rothschild, který si pojistil veškerá privilegia a výhrady tím, že celý projekt pojmenoval jako dráhu císaře Ferdinanda. Císař Ferdinand V. schválil tuto Rothschildovu žádost 9. dubna roku 1836 a tím se mohlo začít stavět. Do roku 1842 tak byly postupně uvedeny do provozu jednotlivé úseky až po Lipník nad Bečvou. Tam však byla v roce 1842 výstavba železnice z důvodu nedostatku kapitálu pozastavena. Lipník se na 5 let stal koncovou stanicí a město zároveň s jedním z největších překladišť zboží v monarchii. Problém s kapitálem Rothschild vyřešil tím, že společnosti půjčil další nemalé peníze a tím si také více upevnil svůj vliv. Práce na stavbě trati Lipník nad Bečvou Bohumín trvaly celkem 3 roky a trať byla nakonec zprovozněna k 1. květnu roku 1847. Pozoruhodné je, že společnost Severní dráhy stavila tento úsek ve vlastní režii. A právě v roce 1842 byla dokončena stavba Jezernického viaduktu, který má délku 426 metrů. Ten se nachází u města Lipník nad Bečvou v okrese Přerov v Olomouckém kraji. Skládá se vlastně ze dvou vedle sebe stojících viaduktů. Novější část byla dokončena v roce 1873, protože trať bylo nutné zdvojkolejnit a druhá kolej by se na stávající viadukt prostě nevlezla. Starší viadukt, takzvaně jižní, byl postaven z cihel, novější viadukt, který také je označován jako severní, byl postaven z kamene, takže je lze na první pohled odlišit. V roce 2001 proběhla kompletní rekonstrukce těchto viaduktů v rámci modernizace druhého tranzitního železničního koridoru. V roce 2003 rekonstrukce získala cenu Mostní dílo roku 2001 Ministerstvem dopravy České republiky. Dnes je viadukt dominantou Moravské brány a byl v roce 2007 prohlášen za kulturní památku. Jinak ještě doplním, má celkem 42 oblouků a vysoký je až i 10,5 metru. My jsme se přesunuli do Slavíče a tady máme pozůstatek tunelu právě po severní dráze císaře Ferdinanda. Tunel ve Slavíči se nachází zhruba 1,5 km od Jezernického viaduktu směrem na Ostravu. Tunel byl vybudován v letech 1845 až 1847 jako součást úseku Lipník nad Bečvou Bohumín. Tunel se využíval obousměrně až do roku 1873, kdy byla postavena druhá kolej. Pak se tunel stal jednosměrným, a to ve směru do Lipníka nad Bečvou. Tunel ale začal časem chátrat a společnost již nechtěla do tunelu investovat a tak trať z tunelu byla přeložena v roce 1895 hned vedle druhé, již postavené koleje. Tunel patřil dráhám až do roku 1925, kdy byl převeden pod správu obce Slavíč.
V následujícím století byl tunel využíván mimo jiné jako skladiště brambor a v 60. letech 20. století se dokonce uvažoval o jeho znovu zprovozněním vedením třetí koleje hlavní tratě. To se ale nikdy nestalo, jinak tunel je dlouhý zhruba 259 metrů a 6 metrů vysoký. Dnes se jedná o technickou památku. A naší dnešní poslední zastávkou jsou tady Hranice. Kousek je stanice Hranice na Moravě a tady máme další viadukt. Tak se dívejte. Tento takzvaný hranický viadukt nad údolím řeky Veličky byl postaven mezi léty 1844 až 1846. V roce 1873 byl vedle něj postaven druhý kamenný viadukt, a to z důvodu stavby druhé koleje. V roce 1910 byla zahájena výstavba třetího, tentokrát betonového viaduktu. Nástupem první světové války byla stavba zastavena, ale ne nadlouho. Díky válečným zajatcům byla v roce 1915 stavba obnovena, ale opět byla později zastavena, a to na konci první světové války. Další ranou pro stavbu byla poválečná hospodářská krize, a tak viadukt byl kompletně dokončen až v roce 1939. Od počátku se s tímto viaduktem počítalo jako dvojkolejným, takže celkově hranický viadukt po dokončení třetího viaduktu měl koleje 4. V letech 2000 až 2001 proběhla v rámci modernizace druhého tranzitního koridoru rekonstrukce betonového viaduktu. O nejstarším zděném viaduktu se kvůli špatnému technickému stavu uvažovalo, že se zbourá. To se ale nestalo, byl v roce 2008 rekonstruován a vlaky už po něm nejezdí, protože kolej na zděném viaduktu byla odstraněna. V roce 2007 byly viadukty prohlášeny kulturní památkou. Ještě nakonec pár čísel. Zděný viadukt má délku zhruba 449 metrů a 32 oblouků, kamenný viadukt má délku 426,5 metrů a 32 oblouků a betonový viadukt má délku 434 metrů a 30 oblouků. Severní dráha dnes nese označení jako trať číslo 270 Přerov-Bohumín a je součástí druhého tranzitního koridoru. Po této trati dnes jezdí jak osobní, tak i nákladní vlaky jak na Vídeň, Prahu a Brno, tak i na Ostravu, do Polska a na Slovensko. Tvoří dnes nejdůležitější spojnici na Moravě a tím se také dnes s vámi loučíme, takže zase za týden na dalším výletu.